Vítejte u dnešního videa. Interpol je největší policejní organizací na světě, která spolupracuje se 194 státy při pronásledování, vyhledávání a zatýkání pachatelů trestných činů. V jejich hledáčku je momentálně i 12 Čechů, obviněných z nejrůznějších zločinů od krádeží po pašování drog či vraždy. Pojďme se v dnešním videu na 7 z nich podívat a odhalit si jejich příběhy. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Sedmé místo. František Procházka. Takzvaný lupič století, jak je František Procházka označován, si v roce 2007 se svým kumpánem přišel na pohádkových 540 milionů korun českých, když úspěšně okradli bezpečnostní agenturu. Od té doby je František Procházka jak v hledáčku české policie, tak Interpolu, kdy jeho poslední stopa vedla do Dominikánské republiky. K jeho dopadení však nedošlo a od té doby o něm nejsou žádné další zprávy. Šesté místo. Barbora Černá. Tehdy 28letá Barbora Černá zmizela za podivných okolností v září roku 2001, krátce poté, co měla prodat zámek v Konárovicích u Kolína a firmu, která jej spravovala. V době svého zmizení byla zároveň Barbora stíhána pro pojistný podvod a tak je dodnes hledána i pohřešována zároveň. Jediné, co se podařilo vypátrat, bylo její auto odstavené v Praze, ale po Báře ani stopy. Podle jejího bratra Barboru kvůli majetku někdo zavraždil. Páté místo. František Hudec. František Hudec je suverénně nejdéle hledaným českým zločincem, který roku 1992 zabil nožem a sekerou svoji manželku a nevlastního syna. Načež se po něm slehla zem. Údajně se měl skrývat v zemích bývalého sovětského bloku, ale více informací o něm bohužel nemáme. Přestože František Hudec v mezinárodním seznamu hledaných zločinců Interpolu a Europolu stále figuruje, policie pracuje i s domněnkou, že je dávno po smrti. Čtvrté místo. Tomáš Mísek. Dalším českým zločincem na útěku je Tomáš Mísek, který měl roku 2007 v americkém státě Virginie znásilnit a zabít svoji přítelkyni. Spojené státy po něm proto vyhlásili pátrání, načež se mu hned několikrát podařilo uprchnout. Od té doby je Tomáš na mezinárodním seznamu zločinců na útěku Interpolu a Europolu. Třetí místo. Luděk Hovorka. Luděk Hovorka je český ornitolog, který byl v roce 2009 obviněn z pašování vzácných ptáků z Brazílie dále do světa. K jeho zadržení došlo až v Indonésii, která ho však po zhodnocení případu a přihlédnutí k podivným okolnostem propustila na svobodu. Luděk Hovorka je tak stále v hledáčku Interpolu. Druhé místo. Eva Zámečníková. Eva Zámečníková, bývalá obchodnice s květinami, si údajně měla objednat vraždu svého manžela a policie po ní začala pátrat poté, co ji slovenský nejvyšší soud uznal vinou a potrestal 8 lety vězení. Jenomže po květinářce Evě jakoby se slehla zem. Pátrá po ní slovenská policie společně s českou policií a zároveň i Interpol. První místo. Karel Šroubek. Karel Šroubek je v pátrání české policie a Interpolu již od roku 2003, a to v rámci vyšetřování vraždy, kdy měl být klíčovým svědkem. V roce 2009 se podařilo zjistit, že žije pod falešnou identitou na Novém Zélandu, kde se jakožto Jan Antolík stal úspěšným podnikatelem a také kickboxerem světové třídy. Jelikož se takto začlenil do novozélandské společnosti, země ho do Čech nechtěla vydat. Dnes ovšem Karel Šroubek sedí ve vězení právě na Novém Zélandu za pašování drog do země. Po odpykání trestu tak bude pravděpodobně vyhoštěn a dočká se konečně soudu v České republice. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.